U vlaků přistavených u nástupiště je čilý ruch. Kdo chce cestovat klidně, přijde chvíli před odjezdem. Je dobře zásobené lipé a cestu příjemňuje ještě možnost něco chutného snít a zapít dobrým doučkem. Cestující zastádají rozhovor a stává se z nich načas jedna rodina. Partie nevinné hry příjemně změcuje a šťastný hráč letkdy vyhraje to, co dal za místenku pro tuto pohodlnou a rychlou jízdu. Jim i ostatním ubíhá cesta jen což. Jediný mrak nad hlavou stojí. Nastává noc. Nehybně, tak jako vášky. Jediný klas dozrává v poli. Jediný způsob lásky. A náhle už není Je to především péče o lokomotivu, která má vlak vést. Lokomotiva se musí postavit v čelo vlaku komínem kupředu. Proto ze svého stanoviště ve výstupně vjede na otačedlo a otočí se do správné polohy, aby mohla jetit co největší rychlostí. Je tak o mnoho blíže cíli své cesty. Pro tebe z autobusáku mrazivé a modravé obrysy mraků, ptáků a paneláků. Nic není, co by stálo aspoň za něco, a něco nestojí ani za to. Nic není, co by stálo aspoň za něco, a něco nestojí ani za to.
za to stojí, to neví nikdo, někdo, to je ta písnička pro tebe. Zalitém sluncem.